ale třeba to bude dobrý, třeba nás to vytřelí. Kovbojové a kovbojky, nacházíme se v lese, protože jsme národ houbařů. To znamená, houbaří tady skoro 90% lidí v České republice. Já, Krtek, všichni houbaříme. A když jdeš na houby, tak potřebuješ samozřejmě speciální výbavu. Košík, nožík, rybičku takzvanou. Neudělej chybičku, vem si rybičku, jak se říká. A pak potřebuješ speciálního Krtka, který je vycvičený na to, aby hledal houby zrakem. A má samozřejmě loveckého psa, který umí vyčuchat hovno. Samozřejmě, když najdeš houbu, tak nesmíš křičet na celý les, že máš houbu, protože to by si upozornil ostatní houbaře. Musíš jenom tak jako potichu zakřičet, mám houbu, našel jsem houbu, takhle jenom. Tohle ta sice asi není jedlá, nebo já ji aspoň neznám, takže ji nezbírám, ale je to dobrý znamení, protože když někde roste houba, ačkoliv není jedlá, tak to může znamenat, že tam někde bude růst i jedlá. Můžeme se jí i zeptat. Prosím tě, houbičko malá, je tady někde houba jedlá? No, tak teďka říkala hrozný slova, jsem to musel vypípat. Necháme jí. To je takový nějaký puberťák tohleto. První nález. Starý masák. Bohužel, jak už je starý, tak tady nevidíme ty znaky, které potřebujeme vidět, aby jsme měli jistotu, že to není nějaká jiná mochomurka. Takže ho tady necháme. Vždycky to řeším hlavně podle té sukínky, kde jsou takový rýhy jako na 10 korun, víš? No, ale tady ten tady necháme, ale vždycky tady na tom kopci bejle, takže jdeme po něho. Masáci! Masáci! Tak kovbové a kovbojky, teď se nacházíme u vstupu do pekla, tomu tak říkám, protože tady jsou samý houštěny, musíš chodit skrčenej. Nicméně tady v tom lese, tady vždycky byly houby. Když je nenedeš tady, tak můžeš jít domů. Jo. Tak uvidíme, no samozřejmě byly i roky, kdy jsem tady nenašel nic. Tak jestli to letos bude zase tak, tak prostě můžeš poslat donate a si ty houby koupím třeba v mražiny. Jo? Takže pojď se podívat, jo? Tady se chodí, ale dobrý je, že právě jak se chodí skrčený, tak tolik sem nechodí lidi, protože oni nechtějí chodit skrčený. Zežerou, ne? A protože jsme našli houby, musíme si uvařit nějakou blbost. Proto jsme se vydali do vietnamské večerky. Med všechno zachrání. Kovbové a kovbojky, vítejte u show, které je tak žává, že tady zkoušíme různé internetové kraviny. A dneska je zrovna ten díl, který vyzkouší, jestli funguje takový recept, který jsem viděl tady na YouTube, a uvidíme, no, jestli to funguje nebo ne. Jestli ne, spálím si pro vás ruku. Ne já, ale Krtek. Protože já samozřejmě ty ruce potřebuju, no, takže já si jim spálím. A teď to sfouknu, koukej. Existuje recept na burger, který se jmenuje ramen burger, zní to strašně a taky to strašně se připravuje, ale já to chci vyzkoušet, protože já rád zkouším strašné věci. Potřebujete k tomu normálně čínskou polívku, babica hadr, ale viděl jsem to u Sam the Cooking Guy a říkal, že to je dobrý, když je třeba karanténa covidu, že to je takový rychlý jídlo. Samozřejmě ty uděláme klasicky, jak se dělají, to znamená dáme do misky a zaliluje vroucí vodou. Tady se i něco naučíš, něco se tady dozvíš. Tady použijeme i tu skvělou dochucovací věc. Dělám to tak, jak jsem to viděl ve videu. Samozřejmě by to chtělo možná trošku víc fantazie, ale jsme internetový kanál, takže děláme internetové věci. A nyní to zaléješ horkou vodou. Velmi těžké. A teď to necháš asi 10 minut odstát a pak budeš pokračovat. A mezi tím si připravíme vajíčka. Vidíš, to jsou česká. Kdyby byly třeba ruská, tak by měli tadyhle jakoby malou vodku. Pošleháme. Pak potřebujeme nějakou takovouhle formičku nebo vykrajovátko, nejlépe na burgery, nebo jestli máš na cukrový, já mám malý, chtěl by to větší, tak bude samozřejmě velký ten burger takhle. Maso tam přijde taky, ale teď to je daleko, protože teď jsme teprve v pekárně, pečeme housky teprve. Úplně, mě to připomíná, když jsem chodil do skauta, tak tam jsme tam vždycky jedli v klubovně. Protože nebyly prachy, že jo, tenkrát jsem byl malý chlapec, takže jsem neměl ještě tolik peněz, co dneska v mínusu. Tenkrát jsem měl 20 třeba, tak jsem si koupil čínskou polévku. Tak tohle máme uvařený. Jo, vidíš? Opravdu nespleťte ten postup technologicky, protože každá chyba se trestá při tomto. A teď je smíchám s tím vejcem. Musíte to udělat teplý, protože to vejce nám to právě slepí, takže ono to jako nesmí být studený. A teď přijde ta zajímavá část, na kterou potřebuji Krtka, protože to je pekař a my budeme muset vyformovat ty naše houstičky z toho. Takže Krtku, potřebujete potravinářskou folii a teda nějakou formu, nejlépe na burgery, my máme tady na linecký, takže budou hodně malý. Tohle je?
do tohohle. Mám dostat sem. Ale... Tak to se určitě... Easy food říkali, že to je. Easy food, no, tak jo, no. Easy food, vole. Každý jsme nějaký, asi jsem taky easy, ne? No, máte ještě krásný. Tak a tohle to jsou ty naše housky a teďka samozřejmě to musíme dát do lednice, aby nám to trošku stuhlo. Dáme to do lednice na nějakých 20 minut a potom to budeme dělat na grilu. Jestli to bude držet, to ví jenom pán Bůh. Ale v tom videu jim to drželo, takže... Možná nesundali tu folii. Přátelé, můžeme pokračovat v našem ramen burgeru, jak jsem říkal, takový crazy recept, ale vyzkoušíme to, protože co je na internetu, to se počítá. Takže teďka si opepřím tady dva burgery. Mám zase samozřejmě kvalitní pepř od pana Piskáčka, Campo.cz, ano. Projdeme nohou. Takové udělám jako smash burgery. Chviličku, každý strany tak 5 minutek a za chvilku si tam dám ty naše houstičky, no, jsem na to zvědavý. Tak zkusíme to. Zkusíme to. Uvidíme, co bude držet, no. Jako, musím říct, že ty vole... Že jsme to vytvarovali tak pěkně, vole. Příště se si na ty kolečka pěkně vystaru. Tak, zkusím se tady tu placku, jestli... Jo, ale hlejte. To už vypadá plackovitě. Jo, jo. Teďka si tam dáme majonézu. To je prasárna, co? To fajn. Tak, teďka si tam dáme trošku sojovky, protože je to, vidíš, že to je prostě úplně orientální. Jo? Trošku pálivého sosvičku. Tak. Teď si vemu burger. A do toho. A přiklopím to. No. A je to. Tohle vyfotit ty vole na Instagram, to bude hodně těžké. Tak krčku. Máme tady před sebou geniální vynález internetového vaření. Amerického. Jmenuje se to Ramen Burger. Mně to připadá jako strašná pičovina, ale... Hele, v tuhle chvíli nevím, jestli bych se učil vařit podle internetu. Tak. Samozřejmě tohle video je spíš trošku sranda. Ale třeba to bude dobrý, třeba nás to vystřelí. Jo, třeba neznamená, že to není dobrý, jo, ale... Třeba od teďka nic jiného už jíst nebudeš, jo. Ale drží to, drží. No. Já se jdu zakousnout. Zakousni se. Zakousni se. No. Je to chutná. A když jsem děláš čínskou polívku, chobí si číze z mekáče a on tě spadne do té polívky. Ty vole, on je to dobrý, ty vole. Je to fakt dobrý? Jo, mě to úplně nezaujalo, ale dobře. Jo.
trošku to chutná, když jsem poprvé zapejkal špagety. A přišel jsem za ním až za 4 hodiny. Já chápu, proč se to těm lidem líbí a proč to těm lidem chutná. No. Když nebude na klobalu. Patřím mezi ty tuctový lidi internetu, pro který je to dobrý. Takže páně, určitě si to zkuste připravit, ale klidně nám napište do komentářů, jak se vám to povedlo, jestli vám to chutná jako krtkovi. Já osobně teda nejsem toho úplně velký fanda. Taková amoleta je to. No. Nudlová. Ale ještě musím říct, co by na to řekl Hemingway. No, tak se snaž. Smažená amoletu. Tak počkejte, já ochutnám jako Hemingway. Musím říct jednu věc. Okamžitě vyhoďte toho čínského kuchaře. Okamžitě. Ať mi nedělá z těch našich klasických jídel hovadiny. To opravdu ne. Jak se jmenuje? Mitch Oken. Jo. Mitch Oken nudle v burgeru. Vy víte, co máte dělat, dejte tady odběr, sdílejte to s přáteli, ať vidí, jaký hovadiny tady děláme. Každopádně můžete si to klidně vyzkoušet, nafotit se s tím, poslat nám obrázek na Instagramu nebo taky samozřejmě tady do komentů. No a měj se hezky, podívej se na moje sociální sítě, zvaž Patreon, protože samozřejmě to je podpora tohohle kanálu, my jsme mohli točit. Všechno to něco stojí, tady ty nudle. A musím říct, že než si dá čínskou polívku, tak si dám radši tohle. No, tak vidíš. Ale jsou to taky 4 čínské polívky vlastně. Ne, než bych utratil ty za 4 čínské polívky, tak si koupím jednou. Ale tam, kde mám omáčku, tam je to dobrý. Jo? Já jsem neměl z kraje omáčku. Hmm. Ale musíme ty placky líp vyrobit. Mě držej. Musíš být na ně hr. Tak se mějte pěkně a hlavně jeste čínský polívky. Je to zdravé. Udělám vám to v žaludku malý nádor.